Byl pozdní večer, 1. máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. A povedlo se mu to? Ne! To, co on stvořil, je absolutní snůška hoven. Vzali máj, narvali ho do tojtojky, někam na staveniště, nechali ho tam 3-4 dny, pak ho vyndali, pustili k tomu supporty, nalepili na to obrázky z různých pornomagazínů a jebli to na plátno. Pěkný soundtrack a cecky. Je to absolutní prznění. A to jsem byl na lumbální punkci. Vilém, ten je prostě idiot. Ale Jarmila. Kriste pane Jarmila. Jakmile na ní najede kamera, tak je to pro ní asi signál, že si má okamžitě roztrhnout triko a vyvalit kozy. Kozy sem, kozy tam. Třeba jsem příliš hloupý, než abych pochopil tak úžasné dílo, jako je Bravcův máj. Když ta scéna nebyla špatná, protože jsem si myslel, že přicházejí transforméři. Každopádně. Hudba. This is Sparta! Každopádně nerespektuji tuhletu hovadinu, kterou jsem musel vidět. Nekoukejte na to. Pane bože, nekoukejte na to. Každopádně díky za poslech. Čau.